Ahoj, tady Martin z Luxusní elektroniky a dneska pro vás máme další video, které tak nějak rozšiřuje naši už celkem dlouhou sérii o kabelech a různých možnostech, jak s nima pracovat. A tentokrát mám pro vás takovou věcičku, která za 13 000 vylepší sestavu ať už levnou nebo úplně drahou. To znamená síťový filtr. Říkal od Vincenta, výborná záležitost, ale proč to vlastně člověk, hifista, audiofil potřebuje něco takového, když to nevydává žádný zvuk, nejde do toho nikde prdnout žádný signál. No je to o tom, že prostě každý máme tu naši elektrickou síť, to napájení nějakým způsobem zahlušené. Nejvíc je to znát v panelácích, ale i rodinné domy jsou jako tímto virem v uvozovkách postižené. A to je právě záležitost, proč je tolik diskuzí o síťových filtrech. Naleznete na webu dva tábory, kdy jedni nedají na ně dopustit a druzí absolutně nenávidí vůbec jejich existenci a proč vlastně se za něco takového má dávat nějaký peníz. Ale my si dneska ukážeme, co je na tom pravdy a předvedeme si to i na našem tady případu. Teď nějak k tomu filtru, proč je to vůbec takové zařízení, proč to stojí tolik nebo tak málo. A je to proto, že takováto věcička, takováto krabička není nijak zvlášť těžká, na což audiofilové celkem slyší na tu váhu. Tak jak to, že to umí něco takového udělat? No je to o tom, že právě tady v té krabičce je nějakých několik filtrů, a to přímo německých značky Vima. A tady je pak 6 zásuvek, a to konkrétně Schuko zásuvek, které jsou známé, nebo možná nevíte, možná víte, tím, že nemají vlastně ten náš český zemnící kolík, ale mají jenom takové packy, kdy vy si pak vlastně tu zástrčku můžete dát kterýmkoliv směrem. Ale to byste právě neměli. A proto to má tady i výrobce označené, jakým směrem tu zástrčku zastrkovat. To vlastně značí u každé té zásuvky to LN a jde o to, abyste si nepřehodili fázi, aby šlo všecko pěkně v jedné rovině. Ale kdyby se vám náhodou stalo, že si tu fázi přehodíte, tak se nebojte, protože tady máte takovou krásnou diodku, která vám zasvítí, když bude s fází něco špatně. Ta druhá diodka už jenom hlásí, že funguje tady napětí, že všecko pracuje v pořádku. No a ty zásuvky, těch 6 Schuko zásuvek, jsou navíc ještě rozdělené do digitálních zásuvek a do analogových. Lépe řečeno do zásuvek pro digitální přístroje a pak pro analogové. Ty digitální, tam se zapojí nejčastěji, může být televize, může být síťový přehrávač, může být CD přehrávač, cokoliv, co nějakým způsobem pracuje s digitálním signálem. A pak ty analogové, ty jsou zase vyhrazené pro zesilovací části, a to ať už integráče, nebo předzesilovače, či koncové stupně, a pracují vlastně nejlépe s těmi zařízeními, které nějakým způsobem zesilují už ten analogový signál. A proto je to vlastně takhle rozděleno, abyste si tu vaši sestavu mohli co nejlépe odfiltrovat právě od těch problémů v síti. Zezadu přístroje pak už jenom klasicky vstup na napájení, zapnutí, vypnutí a pak tlačítko resetu. Vincent dělá jeden model tady ve stříbrné, tady vlastně s černým takovým tím tělem, druhý model je úplně černý. A oproti jiným výrobcům přidávají i napájecí kabel, ale k tomu mám takový hodně ambivalentní vztah, protože super, jako málo kdo jiný vám dá napájecí kabel k tomu filtru v této cenové hladině, ale zrovna takovýto kabel prostě k filtru nechcete. Jo, je to super na začátek, když si ho zapomenete koupit, ale pak to chce něco pořádnější, jako třeba tento audiokvestácký NRGčko model, jo, pořádně stíněný, ať si vlastně nepřinášíte víc toho
v úvozovkách bordelu už do toho filtru, než je potřeba. Takže na začátek ano, ale co nejdřív vyměnit za něco lepšího. Ale jak jsem říkal, někteří výrobci nedávají vůbec nic a přijde vám jenom filtr. V tomto je Vincent tak trochu před nimi. Já si myslím, že je na čase, abych přestal mluvit a ukázali jsme si tak nějak prakticky, na co vlastně si takovou věc pořizujeme, proč ji vůbec doporučujeme a co to udělá s tím zvukem. Já očekávám, že rozhodně uslyšíme více detailů, že nám jisté frekvence se posunou tak dopředu, které dříve byly zahlušené, a docela mě zajímá, co to vlastně ukáže. A kromě toho vám ještě i Ondra proměří ty rozdíly před filtrací a pak po filtraci a všecko vám nahrajeme, tak ať se na to můžete v takovém hezkém sledu podívat. Tak pojďme na to. Tak a teď přišla ta chvíle, kdy si to všechno ukážeme tak nějak opravdu autenticky. Ondra vám to pak ještě jednou nahraje, ještě jednou změří, ale teď, ať vidíte, že je to skutečně autentické, tak teď bez jakéhokoliv střihu provedeme test na dalším Vincentu, na klipších reproduktorech a na Luminu jako na zdroji, kdy v jedné, řekněme v té první části ukázky, budeme používat tady standardní lištu Elbach a v druhé Vincenta. Pustíme si Michaela Jacksona, já ho jdu zapnout. Ondra vám ještě ukáže, že tu máme nahrávací zařízení nezávislé, které nijak tu síť nepoškodí během toho. Zapínáme nahrávání a já zapínám hudbu. Tohle byl klasický, řekněme klasická lišta Elbach. My teď ty přístroje, nebo já je teď vypnu, přehodím do Vincenta a pro různé škarohlídy, co občas píšou na ten YouTube, ten přístroj teď děl 4 hodiny, je naprosto v provozní teplotě, není tam nic, jo, co by teď mohlo za ten nějak změnit ten test. Jo, je to cokoliv jen připraveno. Ty klipše, co máme, tak mají za sebou 250-300 hodin, takže taky se nemusíte bát, že by bylo jako nerozehrané a naraz z jednoho druhého se rozehráli. Přehazuji napájení tady do Vincenta. Toto máme digitální zdroj. A tady bude zesilovač. Podle toho, jak jsme si řekli, podařilo se mi to zapojit správně, takže pozor na to. Zapínám zpátky přístroje, mezitím si tady skočím pro ovládací tablet a jenom jak to najede všechno, jak se to zase připraví, tak pouštíme hned tu samou ukázku, zase přibližně těch 50 sekund, minutku, ať si to porovnáme. Už bude i Vincent, tak já odcházím tady bokem a pouštím. Yeah.
Takže to bylo na tu naši autentickou ukázku. Ondra vám to ještě naměří, ještě to nahraje v dalším způsobu a ať z toho máte takový plný zážitek a ať nám věříte, že skutečně se tam to vyčištění děje. Takže doufám, že jste stejně jako my na první dobrou slyšeli ten rozdíl mezi tím, když se filtr nepoužil a když jsme ho měli. Ten Vincent tam předvedl zdůraznění basů, vokály nabrali takové větší čistoty, vzdušnosti, výšky šly do většího extrému než před tím bez toho filtru a basy ještě bych doplnil, že byly takové detailnější a měly takový větší objem. Tohle všechno právě zajistí ta filtrace sítě a proto za nás má smysl do ní investovat. Tady se zhaslo. Asi už mám jít domů. No nicméně ještě předtím nezapomeňte nás sdílet a pokud se vám tohle video líbilo a chtěli byste se podívat na nějaké další, tak máte buď tady, anebo tady další možnost, ale rozhodně dál sledujte.